Vinci napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší Fine Rock Music projekt finerockmusic.cz. Klikni a vyber si svoji porci roku. Pohodu u poslechu historicky 845. dílu pořadu Rock Music vám přeje opět po týdnu Kůsovka. Dneska se tu můžete těšit na další parádní rokůvky z nových alb skupin Gingerhead, kulturní úderka, ale taky ještě z debutového EP úplně nový partičky, která si dala název Stoner Toad. No a já už tu mám na drátě mýho prvního hosta, kterým je kytarista a zakladatel skupiny Gingerhead, Maťo Mišík. Maťo, ahoj. Nazdar, zdravím, zdravím. Ale prozradíš našim posluchačům, kdy vlastně kapela Gingerhead vznikla nebo tak něco? Hele, no my se tak datujeme od roku 2015. Ano. No, takže to je začátek. Jo, a současná sestava je jaká? Můžeš představit, kdo s tebou hraje? Protože jsou tam sami dobrý muzikanti. Určitě, tak naší hlavní třešničkou je Eliška Tekárek-Flaková, naše zpěvačka. Ano. Která dřív třeba hrála takový dívčí kapele Reskata a tak. Ano. Ale, no a potom Luboš Moravec, kytarista a takovej jakoby hodně skladatelsky nadaný člen kapely. Mm-hmm. Toho vlastně, toho lidi můžou třeba znát z dřívější kapely Volčok Ice. Ano. Tak to bylo taková jako jeho hlavní kapela dřív. No a potom tam máme našeho basistu Vlastu Kleina a bubeníka Tomáše Pijalu. No, bez bicí by to nešlo, hele. To je úplně jasné. No, to by nešlo, to by nešlo. Tak jo, hele, tak dík takhle za úvod a dáme si od vás z vašeho posledního alba pecku To mezi námi, což je vlastně i věc, která se proměnila ve videoklip, který bude, co, kde bude? V TV Rock Parádě, že jo? Takže tam pro něj budou naši posluchači moc hlasovat v květnu. Tak jo, tak jestli nemáš nic proti, tak já tady zmačknu tlačítko play a budeme poslouchat vaši muziku. Co ty na to? Jo, jdem na to. Tak jo, fajn. To mezi námi. Gingerhead. Je to dobrý. Lásko, je to dobrý.
Music. Píseň, která nám tu právě teď prosvištěla eterem, ta se jmenuje To mezi námi, je to i videoklip, který najdete na YouTube, kromě jiných nějakých možností, který najdete na stránkách skupiny Gingerhead. Mým hostem po telefonu sic, ale to nevadí, je Maťo Mišík. Jak se jmenuje vaše poslední album? To by nás zajímalo, mě i naše posluchače. A kolik je na něm písniček? No prosím tě, naše nový album se jmenuje vlastně česky, protože my jsme doteďka zpívali hodně anglicky a řekli jsme si, že uděláme čistě česky zpívaný album, takže se jmenuje Jediný, na čem záleží. No a Maťo, tak a co to je to Jediný, na čem záleží v tvém případě? Hele, no momentálně to je celkem jednoznačný, no, zůstat v pozitivním ladění. Ano. S vírou, že vše dobře dopadne a hlavně vydržet, no. Dopadne. Už jsme si řekli, teď nevím, jako, a pokud jsme si řekli, tak jasně, no, tak nějaká demence už u mě nastupuje. Tak kolik je na něm písniček celkově, kolik jste toho složili? Myslím tě, šťastné číslo 13. Krásný. Kdo tam hlavně dělá muziku a kdo textuje? Kdo píše tady ty texty u vás? Hele, muziku tentokrát tak jakoby z větší poloviny napsal Luboš, náš kytarista, který si tak jako dal takový úkol, že prostě napíše ten správný hit, tak to necháme asi na posluchačích, aby to posoudili. A polovina věcí je vlastně z takových jakoby našich společných soustředění a písniček, který i už jsme vlastně hráli naživo. Takže ta deska je vlastně částečně z věcí, které jsme už trošku jako prověřili konceptama a tak, a ano, částečně z věcí, které vlastně jsme dělali úplně jakoby čerství. To byla trošku nová zkušenost jako i při natáčení, že jsme vzali úplně nové jako věci. A no naší jakoby takovou slabinou trošku jsou texty vždycky, protože nás to jako, my jsme taková ta kapela, co má ráda tu muziku. A děláme rádi tu muziku, posloucháme ty melodie, harmonie a vlastně ty texty nám vždycky trošku dělají problémy. A takže jsme si trošku jako ještě navíc v té češtině jako bojovali. Nicméně oslovili jsme několik takových jako lidí kolem nás, takže částečně nám pomohli jako přátelé kolem. Například i textař Tomáš Rodaček, který nám napsal dokonce dva texty na desku. A potom vlastně tak trošku jako v úvozovkách znouzecnost se do toho pustil Luboš a taky jo, Luboš Moravec, kytarista náš, který a vlastně jsme zjistili, že to celkem vlastně funguje dobře, a když se to jako sedne, což je zásadní, jo, takže pokud to zpěvákovi nesedne, tak to prostě bude znít vždycky blbě. Takže se to nakonec takhle jako vlastně povedlo v rámci jako kapely, což jsme rádi a tak nějak jsme se tím pomrali. Hele, je čas, aby jsme si dali další muziku od vás, tak ještě rychlou otázku, rychlou odpověď. CDčko má fakt jako opravdu velmi dobrý zvuk. Kde jste ho vytvořili? Prosím tě, počáteční fáze byla, že jsme točili v různých studiích. Nabírali jsme bubny v jednom studiu, kytary v druhém a tak, ale vlastně takovýto velký finále jsme nakonec dělali ve studiu Sono, kde jasně, se to hlavně celý míchalo. Proto ono. A právě, a zhostili se toho vlastně oba kluci, jak Karlík, tak Cince. A jsem za to fakt jako hodně rád. No. To si myslím, no. Dáme vílu od vás. Tak super. Další pecka z vašeho nového alba. Na světě poslouchejte. Gingerhead. Někdy mi v hlavě zní, to neposlouchám to, co jiný neslyší. Nevidí, stopy jsou málo vepsaný, každý to necítí. Jsme ty a já sami, my dva, nebo se někdo dívá. Jsme ty a já sami, my dva, a koutky se usmívá. Náhodou potkala se chvíli, co šli tmou.
poprvé uvěří, až když pocítí něco, co nejde vysvětlit. Jsme ty a já sami, my dva, nebo se někdo dívá. Jsme ty a já sami, my dva, a koutky se usmívá. Náhodou potkala se bílý, co šli tmou. Řekla jsem jim, ať mi příště napíš. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla Víla od skupiny Gingerhead, mým hostem ještě stále Maťo Mišík. Když skládáš nový pecky, jdeš se, Maťo, třeba taky pochlubit nebo konzultovat něco ohledně té muziky aranží s tátou? Protože víme, že tvůj táta je světoznámý, že jo, rock bluesový kytarista a hlavně zpěvák Vladimír Mišík. Jo, jo, jo. No, si to známý. Konzultujete? Na Slovensku a v Čechách. To nevadí. Hele, u nás je tak v rodině celkem samozřejmě to, že i brácha, že jo, je muzikant a tak, a taky natočil desku, a tak jsme to vlastně tak paralelně všichni si to tak jako sdíleli a táta mi posílal nějaký první mixy ze Sona, jeho desky. Já jsem mu vlastně až teďka poslal desku, ale podstatně na koncertě taky byl, tak taky jako, tak, takže si to určitě... Takže konzultujete? Hodnotíme si to navzájem, jo. Ale není to úplně taková ta konzultace, jakože hele, myslíš, že to je dost dobrý, máme to takové udělat, to ne. Každý má totiž svoji hlavu, svůj styl, jo. Ano, takže ano, to bez zesporu, no, jo. Jasně. Hele, co jinak děláš kromě muziky? Protože já jsem se někdo domáknul, že seš i jako grafik, který si sahnul vlastně i do toho světa, tak pojď jenom v rychlosti říct, s kým jsi se dostal do kontaktu. Tak určitě pro posluchače bude zajímavý moje spolupráce s pár světovýma kapelama. Ve stručnosti já jsem jako grafik a výtvarník a posledních pár let hodně spolupracuju s firmama, který vyrábí kytarový vybavení. Ano. A nejenom jakoby českýma, ale i vlastně světovejma. A takže jsem se také díky tomu právě dostal do spolupráce třeba s Kirkem Hammettem z Metallica a dělal jsem vlastně kytarový pedál Signature jeho. Mm-hmm. Jsem dělal ten design toho pedálu, což byla značka KHDK, Dark Blood pedál. A pak ještě jsem dělal takovej na míru vlastně dělaný pedál pro Richarda Fortuse z Guns N' Roses. To zase bylo přes Salvation Audio, tak
Takže takovýhle jako libůstky se mi podařily. Jasně, to je krásný, tak to je úspěch, to gratuluju. Máme ještě zhruba tak půl minutky, pojď ještě našim posluchačům říct, kde najdeme kapelu Gingerhead na netu. Myslím tě, je to jednoduchý gingerhead.cz, jako Gingerhead, jo, zázorová hlava. CZ a samozřejmě na Facebooku, na Instagramu tak, ale všechny odkazy najdou na našich stránkách. Ano, na homepage vašich stránek. Dobře. Maťo, já ti děkuju za dnešní posezení, byť po telefonu s muzikou skupiny Gingerhead. Držím palce, ať se daří a věřím tomu, že to brzo pomine všechno a že se uvidíme i na koncertech. Tak měj se krásně, pozdravuji ostatní, ahoj. Já tě moc taky děkuju, všechny zdravím a v krátkosti bych ještě všechny rád pozval na svůj YouTubeový pořad Kytarová zbrojnice, co je pro kytaristy, tak to můžete na to podívat. Jasně. Tak jo. Hele, tak ještě jednou moc krát dík, měj se. Čau. Díky, ahoj, čau. Dáme ještě lásko od vás, tak poslouchejme Gingerhead. Ze českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat v celorepublikovém vysílání na televizi Rebel 2, dále na televizi B1 a na YouTube. Kompletní informace i včetně hlasovací tabulky najdete na rockparada.cz a nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o velký balík rockových dárků. To byli Gingerhead a já už jsem v telefonním kontaktu se Štěpánem Dokoupilem, zpěvákem a kytaristou jedním z nejlepších českých alternativ rockových kapel a to je bezesporu Kulturní úderka. Štěpáne, ahoj. Ahoj, já tě zdravím z Brna. No, krásný. Co je novýho od března 2019, kdy jsme se tu potkali v pořadu Rock Music spolu naposledy? Narodili se třeba nějaký nový rockerčata v kapele, nebo byly nějaký střety se zákonem třeba kvůli tomu, že někdo z vás přetápnul alkáč někde?
Co? No, nic se nenarodilo. Výjimečně tento rok se nic nenarodilo v kapele, co se týče členů ani. A není to divný? Ani. Já myslím, že to je v pořádku. Jo, ale, v pořádku. Ale to přijde, ono to přijde. Protože jsme vydali to album teďka. No tak nové. Se slavilo, ale ne. No to se ještě neslavilo, protože jsme díky tomu jako to nemohli ani oslavit vlastně. Jasně, nemohl být křest, vlastně, jasně, ano, rozumím. Takže jsme to měli křtít v kabinetu MUS v Brně a díky té situaci prostě nic není, takže... Ale to všechno přijde. To přijde, o to silněji to přijde. Ale máme tu vaši silnou muziku, to je důležitý. A máme ji pro naše posluchače, který se na ní určitě těší, a já už tu mám připravenou pecku s názvem My Inside World, tak já myslím, že ji můžeme zaplejt. Co? Určitě, určitě, pust to tam. Jdeme poslouchat. Kulturní úderka dneska. Poprvé, poslouchejte. Inside me. To byla píseň s názvem My Inside World z nejnovějšího alba skupiny Kulturní úderka. Mým hostem je právě teď Štěpán Dokoupil, lídr Kulturní úderky. Štěpáne, teď tu mám jednu takovou jako velmi závažnou otázku. Black Metal, tak se jmenuje vaše nový album. Hele, ten název, to je klamání soupeře tělem, nebo jak si to mám vysvětlit? Ta otázka je těžká, protože ten nápad vznikl tak nějak podvědomně, prostě se jako má naznačovat jakousi hrubost a
a neučesanost, jo, kterou vždycky my máme rádi v té hudbě, prostě musí tam být cítit ta energie, nechceme nic uhlazeného, jo, takže ten black metal je takový jako špinavej název. A já myslím, že to vyvolává emoce, jo, protože se nás všichni na to ptají teďka, co to je, jako, jo, takže to... No je to dobrý tah, no. Je to výrazný, no, jako... Je to podvědomá záležitost, jo, víceméně ten název. No. Hele, a nebojíš se, že by si v Brně na tebe někde, no spíš teďko se do hospod nechodí, ale až se bude moc jako počkali nějaký black metalisti a nedali tě do čuni, jako že si z toho děláš legraci? Jo, no už mě takhle říkalo pár lidí, že prostě někteří black metalisti to budou hodně těžce míst, jo, a že to bude urážet, jo. Jako, že konečně uslyší muziku, jo, nebo co? Ne, no, dobrý, pojďme od tématu. Hele, no, kolikátý je to řadový album black metal a kolik je na něm pecek? Je to třetí. Třetí album, s tím, že vlastně mezi prvním a druhým jsme měli 15-letou pauzu, takže jo, takže vlastně je to druhý album během 2 let. Jo, je tam 13 písniček plus jedna verze, takže 14 vlastně skladeb je tam. Přemýšlel jsi taky třeba o českých textech? Jo, máme teďka, co se týče už materiál zase na další album, tak tam už jsme se tomu trošku otevřeli. Ale je to prostě budeme to tam, kde budeme cítit češtinu, tak tam budeme dělat češtinu, a kde prostě budeme cítit tu rockovou angličtinu, tak to budeme dělat v angličtině, no. To si řekl úplně přesně, rockovou angličtinu, no, jasně. Zní to velmi dobře. Kdo tady skládal muziku a kdo psal ty anglické texty? No, muziku, my to máme tak, že hodně to vytváříme společně, ty věci nevznikají jako písničky, že by někdo donesl prostě jako rovou písničku na text většinou, ale je to z nějakého okamžiku to dost často vzniká, ty písničky, jo, anebo já přinesu třeba nějaký základ, ale hlavní dvojice jako autorská jsem já a baskytarista Mojmír Sabolovič. To jsme takový dva lidi, kteří v té Udorce jsou úplně od začátku a to je asi hlavní takový duo autorský. Ale Štěpánek, kde jste to natáčeli? Má to jako fakt jako hodně příjemný, byť dalo by se říct trochu špinavý, razantní zvuk, ale sound celkovej do beden je masivní. No, to je dobrá otázka, jako byl to pro nás dost problém vybrat si nějaké studio v současné době, protože přece jenom člověk nemá zkušenosti, takže musí odhadovat trošku podle třeba nahrávek, které vznikly v tom studiu, nebo ten člověk, který míchal ty nahrávky. Takže v podstatě jsme si vytipovali pro tentokrát výjimečně studio v Praze, Golden Hive, kde vlastně nám to nahrával a částečně produkoval Bert Neven, což je asi, to se pohybuje v Praze kolem hudby, tak to je takový zvukař, který pochází z Holandska. Já znám Berta, já vím, o kom je řeč, ale ne naši posluchači to, asi ne, že jo. On taky, jako postava, já to posluchačům, jo, přiblížím, třeba jako jezdil, nevím, jestli ještě jezdí, ale jezdil Vohnouty, že jo, třeba taky. No, jezdil Vohnouty, Gaju Messiah, JHR, Monkey Business, prostě, Bomb Square, no, takže je to taková postava a při tom nahrávání nám bylo to dobrý, protože plno historek prostě tady z českých koncertů, no. Tak jo. Michal to, což je důležitý, Michal to Amak Golden, který třeba dělal Atavist a plno takových rockových kapel. No, proto ono. Který si myslím, že umí takový ten špinavý zvuk. Dáme War Machine, aby jsme se přesvědčili o tom, že píseň My Inside World nebyla náhodou, když se bavíme o tom soundu, tak poslouchejte. To tě možná trošku teďka přeruším, budu muset přerušit, protože zrovna tuhle písničku Michal, to jsme nahrávali ve zkušebně a Michal ji Broňa Šmíd. Tak vidíš. Tak no, to je jediná výjimka, ale, takže aspoň lidi si to můžou porovnat. Ale krásně se to k tomu přiblížilo, teda ti musím říct. Aspoň na moje uši. Tak jdeme poslouchat. Skupina Kulturní Úderka. Hey,
Máme za sebou píseň War Machine, mým hostem ještě stále Štěpán, Dokoupil, zpěvák a kytarista skupiny Kulturní úderka. Pojďme si říct ještě o vašich videoklipech něco. Kolik jich máte, nebo jak to máte vůbec s videoklipama? Videoklip, no to je taky velmi těžká otázka, videoklip, jo. Na ty vaše pecky máme... natočit, viď? Jako nějaký rozumný scénář, tak to myslíš? No je hrozně těžký udělat scénář jako hranej videoklip, který nebude nějak trapný, jo, nebo na, tak, jako, že se člověk nebude stydět se na něho dívat. Jo. Já bych věděl o jednom člověku, ale to stojí 100 000 euro. No, jestli chcete, no. Tak vám to můžu za provizi 20 000 euro dohodit. Je to, my jsme, no takže prostě jsme udělali jsme pár klipů, hlavně na předchozí desku, máme 3 klipy, už tady na tuhle desku máme jeden klip, který jsme si dělali sami. Jo, a jsou to takové věci spíš, které doplňují tu hudbu nějakým obrazem. Ten, není to klip sám o sobě, jo, ale já to mnohdy mám jako radši takto. No, a samozřejmě spolehnout se na někoho, že ti udělá dobrý klip, který se ti bude líbit,
tak když děláš ten klip po 20, tak asi už to jde, no, ale když jo, jako musíme něco najít, ale no, musíme něco najít. Člověk se do toho musí ponořit, jo. Ale kdyby si mohl vybrat ze světových rockových hvězd společný koncert, kdo by to byl? No, v současné době Rage Against the Machine. Jasně. A je tam ještě nějaký další favorit třeba? No, tak určitě Pearl Jam, Peter Gabriel. Hele, já jsem si o trošku myslel k tomu, že děláte tu muziku tak, jak ji děláte, že Peter Gabriel vám nebude cizí. Takže byste s ním na panáka šli, kdyby vás pozval. Určitě, určitě. Hele, vyšli nějaký recenze, ještě máme chviličku. Vyšli nějaký recenze tady na tu desku už? Četli jste něco od nějakých pisáků? Zatím moc recenzí nevyšlo, ale teďka jsme na Benzónu tip týdne, což nás potěšilo, takže ta deska si myslím, že asi v té konkurenci obstojí. Máme na to, vůbec jsme rádi, že jsme to vydali u Indies Records, Indiescope, který vlastně jakoby v podstatě si myslím špatný věci nevydávají, jo, takže to... To určitě ne, základ, to bez zesporu, no jasně. No. A budeme čekat, já myslím, že v průběhu dubna, května snad něco vyjde. Snad to trošku vyleze ven ta deska, trošku se to dostane mezi tí, no. No, proto jsme tady taky kvůli tomu, že jo, protože já když jsem si to poslechnul, tak jsem si říkal, sakra, zase kus muziky na český rockový scéně, paráda. Řekni nám ještě, a teď už poprosím opravdu rychle, kde vás najdeme na netu? No, buď to Benzón, nebo na Spotify máme vlastně všechny věci, plus dáváme nahrávky ze zkušebny, co si točíme živý, včetně videa, což je kulturní úderka na YouTube. Takže dát si do YouTube vyhledávání kulturní úderka a jsou tam celkem zajímavé věci. Je to tak, jak je to nahraný, není to nějak dolaďovaný extrémně ve studiu, takže je to v podstatě takový vypovídající. Jo. Máme novýho bubeníka teďka, takže tam uvidíte, sčítají toho novýho bubeníka. Luboš Jeremiáš, což je jeden z nejlepších brněnských bubeníků, podle mě, takže no. Uvidíme. Se tak to bude dobrá kapela musí mít dobrý muzikanty, že jo? Hele, já ti moc krát děkuju, že jsme si na sebe udělali takhle čas, že jsem tě aspoň mohl tenhle ten moment slyšet takhle po telefonu a mohli jsme si tady pustit vaši báječnou muziku a ať se daří, no, držím palce a ať se daří. Měj se. Já děkuji za tvůj čas a za to, že jsi nás všiml, jo. No, všiml, no. Já si dobrý muziky rád všímám, hele. Tak jo. Měj se krásně, ahoj. Ahoj. Tak dáme teďko ještě od kulturní úderky z jejich nejnovějšího alba třetí ukázku a ta se jmenuje So and I Know It, tak poslouchejte. I saw when I go inside. I saw when I know it's I. I saw when I go inside. Motherfuckers gonna know it's I. Motherfuckers gonna go inside. I saw when I know it's I. I saw when I go inside. So what can you do? It's time that I call this all before you. Go!
To byly nový pecky z nového alba skupiny Kulturní úderka a mým posledním hostem je tady naproti mě sedící Adam Slaboch, kytarista a zpěvák úplně nový pražský partičky s názvem Stoner Toad. Adame, ahoj. Zdravím a děkuji za pozvání. No není vůbec zač. Prozradíš našim posluchačům, kdy jste vlastně vznikli, protože to už jsem tady řekl, že jste pražská kapela. No, není to vůbec dávno, je to v létě minulého roku, kdy jsme se tak nějak dávali dohromady. Nejdřív jsme byli jenom my dva s druhým kytaristou, s Péťou. A tak nějak jsme začali u nás jenom v pokoji zkoušet hrát nějaké různé věci, dávat něco dohromady a pak jsme si hodili inzerát, na který odpověděl nejdřív basák Šimon. A potom později, ještě myslím někdy v dubnu, v květnu, se ozval i bubeník Milan. Takže jste teďko komplet. Kolik vás je v kapele, upřesni? Už jsme čtyři. Čtyři, jasně, jaký je věkový průměr, protože vy jste poměrně mladá kapela. Máš to nějak v Makovici? Jo, no tak já přibližně s Petrem a Šimonem jsme tak nějak okolo té dvacítky a pak je Milan, ten je starší, už má rodinu, děti, takže... Takže 21, takový... 22 let dohromady, průměr, dejme tomu třeba? No, možná trochu, víš, ale nějak tak asi dejme tomu. Radši méně než víc, ale jo. Samozřejmě. Tak jo, půjdeme za vaší muzikou, dáme Waking Up. Jo, super. Jo, tak jo, tak první grážovku tady dneska, Rock Music, poslouchejte, skupina Stoner Toad. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Právě nám tady dozněla, prosvištila éterem pecka s názvem Waking Up od skupiny Stoner Toad. Mým hostem je Adam, tady vlastně lídr skupiny Stoner Toad. Od mikrofonu vás zdraví Kusovka. Sestavou jsme si tady vlastně řekli, že jste čtyřčlenná sestava, to znamená dvě kytary, basa, bicí, zpěv. Kolik vás zpívá? No, většinou zpívám já, ale občas tam hodí Péťa nebo Šimon nějaký doprovody. Nějaký back vokály. Mm. Jasně. Ty jsi sem za mnou přijel s debutovým EPčkem. Ano.
Tak když jsme si to posílali elektronicky, tak já jsem ani třeba na nějakých stránkách, kde jste dostupní na internetu, nenašel jeho název. Má vůbec to IPčko název? Protože pokud se pamatuju, tak je pětipísňový, že jo? No zatím jsou tam čtyři písně s tím, že máme ještě jakoby jsme dostupní na Bandcampu, kde když se někdo rozhodne nás třeba podpořit finančně, tak si může koupit celý to IPčko dohromady a tam jsou nějaký jakoby bonusy v podobě právě třeba toho jednoho tracku navíc, ale to je jenom spíš takový jakoby, no, taková ochutnávka toho, co přijde až příště, až doufáme, že co nejdřív se začne zase koncertovat, vystupovat a tam odhalíme tady ten song, který je právě jakoby bonusový track na tom EPčku. Ale jo, správně, název to zatím nemá a jsou tam tyhle čtyři songy. Ty jsi teďko se zmínil o tom, kdyby vás chtěl někdo podpořit finančně, tak kolik by to mělo být, kdyby nás poslouchal nějaký mecenáš a líbila se mu tady ta vaše grangeová muzika, jasně střihnutá devadesátkama jako blázen. Tak kolik by to mělo být? Jaká by to měla být částka, abyste byli spokojeni? Tak my jsme tam nastavili cenu, že kdybyste to chtěl koupit někdo i s těma bonusama, celý to IPčko, tak je to nějakých $5, takže přibližně asi stovka, nevím, nějak tak. A plus je na Bandcampu ještě možnost si jakoby nastavit vlastní cenu. S tím, že my jsme tam hodili všechny ty naše songy, takže jsou tam ke stažení úplně zdarma, ale kdyby se někdo rozhodl nás podpořit a nechtěl třeba těch $5, tak si ještě za ten každý jednotlivý song může nastavit vlastní cenu jakoukoliv. $5, no já jsem to myslel trochu jinak, jako celek, podpora kapely 100 000 euro, 200 mega euro, no, tak to by bylo příjemný, ne? No samozřejmě, čím víc, tím líp. Byste si koupili hned kamion, že jo, tam byly lednice, abyste měli kam dávat chlást, postele, abyste měli kde válet holky, že jo, pokud se tak, co? Jaký promo hezký a tak, no už vyrážím do světa. Ale to by byl život, viď, to by byla bomba, co? Prachy jsou potřeba, no. Jak vznikají vaše písničky? Seš to ty, kdo přinese jasně základ riff, ze kterého se potom ta písnička sestaví, nebo to děláte dohromady, improvizací ve zkušebně? Zatím je to tak, že snad většina, já nevím, skoro všechno je to jakoby můj nápad s tím, že třeba zrovna to Waking Up, to jsme třeba dali dohromady tak, že jednou, to byla jedna z našich prvních zkoušek, jsme začali jenom tak nějak jamovat, Šimon nadhodil jenom nějaký jednoduchý riff, a já jsem to pak nějak poupravil, přidal jsem další party a vzniknul z toho v podstatě tady ten celý song, ale jinak jsou to veskrze moje riffy, s tím, že občas si tam někdo něco trochu přidá vlastního a basa a kabicí se samozřejmě vymýšlí sami, no, na ten základ. Když jsem poslouchal všechny vaše pecky, všechno je v angličtině, ne? Ano. Chcete u toho zůstat? To nejspíš jo, jde hlavně o to, že ta angličtina mi přijde taková trochu zpěvnější a já osobně si připadám v té angličtině takový trochu víc otevřenější a nevím, mi to přijde prostě takový jednodušší a čeština mi, vlastně mi to nejde. Nejde ti to pod fous. Tak nějak. Aha. Jaký jsou vaše hudební vzory? Já jsem tady mluvil o devadesátkách, tak já si myslím, jestli můžu sám teda odhadnout, takže byste z postele nevykopali Pearl Jam třeba. To každopádně. Nirvánu, že byste nevykopali. Co? Je to ono? Ty jsou super, no. Ty nás Soundgarden. Ano, samozřejmě, no. To jsou všechny naše inspirace. Tak to ti hrajou na strunu, jo? No, tak každopádně, no. Tak všechny tady ty grungeové kapely plus samozřejmě. Já jsem třeba začínal, když jsem poprvé vzal elektrickou kytaru do ruky, tak jsem začínal na takových kapelách jako Metallica, Megadeth a tak. A to jsem třeba myslím, že sdílí trochu i Šimon Basák, který taky je spíš tak trochu z toho metalu a tvrdších žánrů. A Peťa ten je spíš takový do big beatu a do těch starších, prostě rock'n'rollových. 70. jo. No, 60 tak. Dobře, jdeme dál za vaší muzikou. The Drive si dáme, jdeme poslouchat. Dobře. Skupinu Stoner Toad. We'll be right back.
Music. To byla další pecka z nejnovějšího nebo debutového EPčka skupiny Stone Toad. Mým hostem je tady naproti mě sedící Adam, ještě stále kytarista a zpěvák téhletý kapely. Jsou vaše koncerty divoký? No, tak divoký, pařba tam většinou docela probíhá, si myslím, většinou... Po koncertech. No po koncertech to samozřejmě. Tak ale to mám páně, toho za ale... sebou poměrně hodně, co se týká i těch radovánek, protože mám za sebou takový docela hezký rokový život, jako odehráno spoustu koncertů a tak dále. Chodí ještě pořád dneska, protože to je, bavím se o době 30 let zpátky minimálně, chodí ještě dneska holky do šatny po koncertech a nechávají se třeba podepisovat na to, na ňadra? No, tak takhle, my jsme zatím nevystupovali nikdy, kdyby jsme měli nějakou šatnu nebo nějaký backstage, takže to je... My jsme zatím jako fakt taková menší kapela undergroundová, vystupujeme po těch klubících. Každý nějak tak, musí začít. Ale ty lidi tam většinou jsou a mě strašně baví, prostě, když tam přijde prostě aspoň pár těch lidí, co fakt prostě se odvážují a zapaří tam s náma, trsají do rytmu, pogujou a tak, to mě strašně baví na tom. Jsou z toho nadšený, z toho, co děláte. Vydáváte hlavně hodně tlak zatím, což je důležitý, to by vám mělo zůstat, protože tím jsou ty devadesátky vlastně hodně pověstný, že ty kapely nehrály až tak, jako že by ten tón měl být úplně, jako měl vyset prostě jako úplně intonačně, ale že to mělo právě ty koule. Což u vás tady nějakým způsobem já cítím, jako že to tak je, ale je to jasný i z nahrávek. Jak to vypadá s videoklipama? Videoklipy, no tak až budou finanční prostředky a to až to budeme muset dovolit. No, každopádně. Tak kdyby nás teď poslouchal někdo, vy, přesně tak. Tak třeba přeze mě nebo přímo na stránkách Stone Toad je možné se přihlásit a nechat tam třeba těch 100 000 euro, aby kapela měla si ho natočit profesionálně. My si stěžovat nebudeme, no. Jasně, dáme Slave, co? Určitě. Tak jo, tak poslouchejme Slave a Stone Toad dneska po třetí, bohužel i naposled. Byla píseň Slave, ještě nám řekni, kde vás najdeme na tom netu, aby jsme se mohli podívat, co na s vámi bude. Na netu jsme na všech různých sociálních sítích, na Facebooku nás určitě najdete, potom na Instagramu nějaký věci máme, rozhodně na YouTubeku, tam máme většinu těch našich úplně prvotních záběrů ze zkušebny a podobně. A taky jsme nově třeba na Bandzone a Bandcampu. Na Bandcampu nás, jak jsem už říkal, můžete i podpořit třeba finančně a podobně. Adame, tak... Já ti moc krát děkuju za tvoji návštěvu, za muziku, kterou si mi sem přinesl, držím palce, ať to funguje. Děkujeme za pozvání a mějte se. Měj se moc hezky, ahoj. To je pro dnešek všechno, příští týden tu se mnou budou s novým albem Komunál a ještě taky s dalšíma dvěma parádníma kapelama tu budu, kterýma jsou Dneska ne a Break Your Ego. Od mixu vám mává jako vždycky Prochor. Od mikrofonu se s váma loučí jako vždycky Kusovka a vážené rokeřice, rokeři a popřípadě i rokerčata. Už teď se na vás těším zas příští týden. Tak za 160.